prosím klobouk kouzelníka Pokustona a v něm bydlí dva králíci, Bob a Bobek, jenže tomu se nikdy z vyhřátého klobouku nechce. Bobku, vstáváme. Moment, proč já ho vlastně pořád budím? Co mi schází? Sám si vstávám, sám si cvičím. Já snad ani kamaráda nepotřebuju. Bobku, kamaráde, vstaň! Příšery z vesmíru útočí. Na to ti teda nenaletím. Věř mi, podívej, strašný čínský drak. Kde je? Tento meč strestá každého, kdo se opováží rytíře Bobka probudit. Oho, už prchá, již bere do zaječích. Vylekal se chrabrého králíčka. Ale stejně se raději uklidíme někam do přírody. Někam, kde je ticho a klid. Tak to jsme si, Bobe, vybrali špatný místo. Hledej, tady je hlava na hlavě, noha na noze. Něco se tu děje. Přátelé, vážené publikum, zde i u televizních obrazovek. Slavte s námi slavné křtiny naší malé pandy. Slavíme. Dostává jméno Sametová hvězdička. Usměj se, princezničko, ukaž zoubky. Sem, do kamery, prosím. Že by se ti taky líbila taková sláva, Sametový Bobe. Já ti ani nevím. A jaký dar dostává od našich skvělých vynálezců. Taky jste zvědaví, my jsme zvědaví, vy jste zvědaví, všichni se díváme na tento zázrak techniky. No to je ono. Dostává dva nádherné roboty, Honga a Konga. Tak to jsme v Hongkongu. Boba, kup mi ty roboty. A teď si naše milá pandička, naše krásná hvězdička může s nimi hezky hrdoučky hrát. No, proč jí nenahrajou? Bravo, to je legrace, to je úžasné. A teď trochu sportu, hvězdičko, elá, hop. Pane, poslouchejte, roboti jsou prýma věc, ale co když jí něco chybí? Co když jí třeba chybí kamarád? Jaký kamarád? Jo, moment, ale s tím si náš počítač poradí. A hned to vyťukáme, tak to máme kamarád, dáme ho tam klidně 3krát. Ha! Tohle nedopadne dobře. Moje slova. Pomoc! Haló, hvězdičko, vrať se! Bobe, náš klobouk. Co tu děláš? Myslím, že jí přiletěl na pomoc. To je únos! Za ní ukradli nám Sametovou hvězdičku! Bobe, a co my si teď chudáci počneme bez klobouku? Dohoníme je, neboj, najdeme je oba. Hoši, nechte to na mě. Koukejte, můj létající drak. Pěknej, co? Tak leď, proč neletí? Hned to bude, kluci, ale pořádně se držte. Sláva, už frčíme. Bobku, pátrej. Co pak nepátrám? Já pátrám. No, a co vidíš? Že je zle, kamaráde. Oni už po hvězdičce taky pátrají. Hej, chlapče, šlápni do pedálů. Bobku, ztrácíme vejšku. Padáme. Bobe, já ji vidím, ale to není ona. Páni, tady je hvězdiček jako v noci na nebi. Nebo jako v
pandím ráj. Ale tahle malá nešika, Bobe, to je určitě, jistě, ta naše sametová. Pozor, uhněte, padám! Co se děje? Jsou mi v patách. Vidíte těch aut? Mládenci, nevíte, kam letěli? Víte? Nevíte? Tak víte? Kudy? Kam? Víme, támhle. Můžu se s váma ještě vyfotit, kluci? Hodnej kluk, co? Prima kamarád. Ale já už se moc těším do klobouku. Bobe. Ahoj, kamaráde. Ahoj a nikomu ani muk. Rozumím, ani muk, kamarádi. To se ví, hvězdičko. Bobe, už je veselá, viď? Aby ne, když tu má plno kamarádů. Jako já, mám tebe, viď? Tak dobrou noc.